team comes from Belarus. Whoa! Nikita Galiada and Stanislav Kuzmich. Zásluhou druhého místa Nikity Galiady a sedmé příčky Stanislava Kuzmiče získává Bělorusko vítězství v týmové soutěži. A poprávu si teď chlapci vyslechnou běloruskou národní hymnu. So it's the winning team from Belarus. And now, ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Belarus. Congratulations to Team Belarus and enjoy the photo shooting and happiness. Thank you very much.